Tak já si začnu. Tak sedíme v elektrický Škodovce Citigo. Já mám tady dneska svého kolegu, který mi tady bude teďka pomáhat. A říkám si, že jenom tak v rychlosti proberu, jak ta Škodovka funguje, řeknu pár věcí teďka, než vystartujeme. Tady už máme připravený Hyundai Ioniq první generace a cílem je, zkusíme projet takovou trasu, která kombinuje všechny možné rychlosti a zkusíme se podívat, jak se chovají ty auta stran spotřeby. A během toho, co pojedeme, tak já zkusím popsat tady to auto. Jenom něco málo popíšu teď na začátku. Jestli něco vynechám, tak možná něco přidám ještě nakonec potom. Takže, když mám tady tebe, Kubo, tak ti to aspoň řeknu. Ty jsi to auto ještě pořádně neviděl. Takže první věc, jo. Elektrický auto, který se startuje klíčkem. A to trochu zrádný, takže otočím jednou. Zatím se nic neděje. Tady ty budíky trochu to změnili proti spalovací verzi. Oni jsou nějaký větší. Místo otáčkoměru je tady takovejhle nějaký ukazatel výkonu. A to jsou nějaký pseudojednotky, ale poznáš, jestli teda kolik výkonu používáš. 0 až 10, takže jako 0 až 100%. A při rekuperaci to jde do toho modrého pole. Teď je to v tom off, což znamená, že vlastně teďka by to vůbec nic nedělalo. Jo, teď by se nedal rozjet. Nevím, jestli je to slyšet, schválně zkusím. Jo, slyšíš to houkání? Jo, je slyšet. No, tak to je nějakých 290 Hz, možná to bude slyšet i na té kameře. Tak údajně je to prej asi pumpa, protože tam je nějaké jako chlazení té elektroniky a motoru. Nevýhoda je, že teda jako když pak nabíjíš, tak tohle posloucháš celou dobu, když v tom autě sedíš. To je jako slabší věc. Jinak teda, abych to nastartoval, tak musím udělat to, že otočím klíček a rozsvítí se tam ready. A až teďka to auto je použitelné jako normálně. Je vidět, že ta Škodovka to navrhla tak, že se to používá úplně jak auto s automatem. Prostě opravdu můžeš to půjčit komukoli a bude vědět, jak se s tím rozjet. Tak, co je příjemný teda, je to jako levný auto a je to hodně vidět, že to je levný auto, jako ve všech možných ohledech. Na druhou stranu, stran komfortu to není zas tak zlý, protože tady mám nastavení automatických světel, toto má. Tady mám nastavení, když to nechám tady, tak to bude automatický senzor dešťovej, že jo, na stěrače. A tady tahle ta neúplně intuitivní nastavení klimatizace, tak můžeš tady dát plnou automatiku, ale zároveň to funguje, je hezký, že jsou tady ty zóny, na dost elektrických autech máš prostě cyklovací tlačítko, který střídá jednotlivé zóny, jak se to kam chceš, aby to foukalo, tak to tady není. Tady máš prostě přímo nastavení těch jednotlivých zón a cvakneš si jenom tu, kterou chceš. Takže to je první věc. Vyhřívaný sedačky, držení v jízdním pruhu. A já si to teda musím vždycky vypnout. Na Ioniqu si to pamatuje vždycky. Tam si to pamatuje, takže to udělám jednou a už je to navždy. Tady si to nepamatuje, takže to musím vypínat vždycky. A jinak prostě pak jedeš a najednou ti to někde trhá za volant. Zvlášť teďka v těch uzavírkách, že jo, kde prostě přejíždíš ty bílý značení, ty původní přeznačený žlutejma. To není úplně dobrý. Jo. A co je pěkný, tak je tady vyhřívání čelního skla a zadního samozřejmě. Takže to čelní sklo, to mi přijde super, protože tady není tady tepelný čerpadlo, je tady pouze přímotop. A když se s tím bude jezdit v zimě, takový ty krátké trasy, tak vlastně člověk, že ho normálně nastartuje to auto, pustí tady, že ho ofuk toho skla, aby se to jako vyhřálo a nějakým způsobem to rozmrzlo a na tom vlastně propálí dost energie, že? Prostě podle mě pak to běží třeba 5 kW, stojíš u toho prostě nějakou dobu. Podle mě třeba nějaká 15-minutová trasa bude výhodnější s tímhle než s tepelným čerpadlem. Jo, protože to tepelný čerpadlo taky nefunguje hned, že jo? No, v podstatě nejdřív se to stejně vždycky jede ten přímotop, až pak to plynule přejde do takového toho režimu, kdy se jako srazí ta spotřeba. Venkovní teplota je 18, venku je docela vlastně teplo, ale sluníčko teda jako není nikde. Takže podmínky vlastně super. Je tady tohleto rádio. Myslel jsem si, že to bude hrozný. Není dotykový samozřejmě vůbec. A nějak to ani nevadí. Je to tady ovládaný přes tenhle ten systém těch tlačítek, přes ty ikonky. Jo, takže tady prostě můžu si vybírat volání, tady můžu prostě dát rádio. Všechno to funguje docela jako v pohodě. To se mi vlastně docela líbí. A tím, že ten displej má jako docela dobrý rozlišení a je barevný takhle docela hezky a ty fonty všechny antializovaný a tak to nevypadá jako nějak zastaralé. Jo. Já jsem se bál, že to bude vypadat hrozně. Třeba ten displej, co je tady, tenhle ten černobílej,
ten třeba vypadá jakože z jiného století, ale tohle to za mě nakonec jako dobrý. Teda protože to je levný a nemá to navigaci a chtěli ušetřit za ten displej dotykový, tak k tomu dávají 2 aplikace a dá se to s tím spárovat. Tady je pak nasazovací, tady tenhle nesmysl, ten se dá sundat, když ho tam nechceš. Jedna aplikace je teda jako Škoda Connect, takže tady mám už to CityGočko jako přidaný a můžu se tady podívat na nějaký základní věci. Co je teda jako dobrý, dá se tady zjistit v procentech, jak je nabitá baterka. Tohle v procentech nabití baterky nikde nezjistíš. Se to nejde. Tohle auto ti neřekne v procentech nabití baterky. A jediný, co tady je, tak je tady teda ten ukazatel, tady prostě analogový, který ti to říká v podstatě s přesností tak jako na 8. A to pak, když v tom autě sedíš a sleduješ, jak se ti nabíjí, tak si to samozřejmě tady cvakneš. Jen to auto musí být jakoby, jako nastartovaný, aby si mohl vidět, jak ti to stoupá. Prostě tady se zvedá velmi pomalu nějaká ručička, prostě jak když je tam nějaký plvák v tom elektrolitu prostě a posouvá tam. No prostě tohle to mě úplně štve. Jako. Já nejsem odpůrce analogových jako budíků, ale myslím si, že tady prostě mají být procenta zobrazený. Dá se to předchladit, předtopit z té aplikace a na rozdíl od některých jiných aut to nemusí být v nabíječce. Prostě to auto bude venku, normálně ty to tam zmáčkneš, on ti upozorní, že ti to bude žrát baterku, ale nechá tě to udělat. To mi přijde dost dobrý, že jo? Protože to auto prostě, já nevím, proč, jako podle mě tohle by mělo být na tom uživateli, ať se rozhodne, jak to chce. Čím se ta aplikace připojuje do toho, že to auto nemá simku v sobě? Jo, to auto má v sobě simku a tady tahle ta Škoda Connect, byl to teda docela jako oprus, jo? Musíš tam vopsat vinko, nebo ho můžeš vyfotit přes tu aplikaci, ale to vůbec nefungovalo. To jsem se snažil sebe víc a ono to jenom říkalo, že to nejde. Opíšeš vinko, myslím, pak ono musíš se přihlásit, musíš si vytvořit account na tom serveru. A to se dá z toho mobilu udělat. A pak teda přijde fáze, že on se tě zeptá, kolik máš jako kilometrů na to. Takže to tady musíš někde nacvakat, než najdeš celková dráha. A tohle číslo tam opíšeš. A to je jako ověřovací způsob, že opravdu jako máš to auto, že v něm sedíš, že máš k němu přístup. Jako ta aplikace jako je hrozná, jo? Že třeba má jako určitý jako zpoždění, nebo přijel jsem někam, vylezu z auta, kliknu sem a baterku mi ukazuje pořád blbě a ukazuje aktualizováno před, já nevím, 40 minutama. Klikám tady na to, vždycky udělá tady tuhletu animaci, jakože dobrý a nic víc jako ne to. Prostě furt to ukazuje, že to je stará hodnota. A nenapíše žádnou chybu nic, musel jsem aplikaci vypnout, zapnout a v tu chvíli okamžitě to stáhlo novou hodnotu, takže tohle není moc chytrý. Pak je tady ten Move Fun, ten je teda prostě dělaný vyloženě tady na to. A ten nejede přes SIM kartu, ten je přes Bluetoothko. Jo, v tu chvíli se tady objeví tohleto ovládání, takže je to jako hezky spárovaný prostě takhle. Takhle se mi to líbí, že nemusím hrabat na ten mobil. Je tady navigace, která je příšerná. No, to už si měl možnost zjistit, jak moc příšerná. A myslím si, že kdyby to spojili s Google Maps, tak udělají líp. Jako, nevím, co je tohle za navigaci. A možná, že mapy budou v pohodě, ale interface je hrozný. A jak je to na šířku, tak tady potom se vypisují nějaký různé věci a vůbec nevíš, kam jedeš. No. Takže jako mohlo by to být lepší. Občas se mi stalo, že se to nějak zaseklo. A druhá věc je, když je to rádio vypnutý, tak se to nedá spárovat. Ale když tu aplikaci pustíš a máš rádio vypnutý, tak to tady napíše chybu, jo, a ty můžeš dát jakože opakovat. Když v tuhle chvíli pustíš rádio a tady dáš opakovat a on se spojí, tak tady tyhle ty tlačítka nebudou nic dělat. Prostě nebudou fungovat. A musíš tu aplikaci vypnout a zapnout, jo. Není to, přijde mi, že beta testing jako neprobíhal úplně až s takovou jako vervou, jak by mohl, no. Jsou tady režim, žádný sport tady není, na to si nehrajou, ale je tady prostě normální, Eco Plus. A je to nějak, že z těch 61 kW, co ten motor má, tak Eco ti to sníží na nějakých 50 a Eco Plus na 40. Ale všimni si, že Eco Plus ti tady i vypne klimatizaci, jo, což já teda nevím, no, jako s elektroautama jezdím, ale asi už jsem ta moderní generace, co není ochotná si prostě ubrat na komfortu topení za žádnou cenu, i kdybych měl jít do nuly. Jo, takže Eco Plus tady jako asi vůbec zkoušet nebudu. Klasická ručka. Budeme muset vyzkoušet, jestli teda funguje motor a ručka současně, nebo jestli se to vypne. A řazení je tady udělaný tak, že tady nejsou teda pádla na nastavení rekuperace. Dčko standardně jede bez rekuperace a teďka doleva
můžu přidávat rekuperaci a dokonce to píše na displeji. Doprava zase naopak ubírám rekuperaci až do 0. Když to zmizí, tak je tam 0. No a pak je tady Bčko a to znamená jako ten E-pedál, že prostě plynem v podstatě jsem schopnej, tím, že ho ubírám, tak jsem schopnej až zastavit. Není to tak, že by se to úplně zastavilo a zůstalo to stát. To auto klidně prostě, když jedeš do kopce, tak ono jako zastaví a pak začne couvat plynule. Jo. Ale když jako stoupneš na brzdu, tak je tam takovej ten hill hold, jako máš klasicky na normálních autech. No hele, tak to je strana asi toho, co tady je. Co mě zaráží, tyhle budíky nejdou regulovat. Doufám, že na té kameře to bude v pohodě, protože na mobilu třeba bylo vidět, že jako pulzujou. To znamená, že tam je nějaký PVM, který bliká těma ledkama, co tam jsou. Ale ty ledky svítí pořád stejně světle. Pořád prostě to svítí stejnou intenzitou. A třeba když jedeš v noci, tak to svítí docela dost. To je něco, co máš hrozně rád u aut, to vím. No. A tady, tahle věc, ta se reguluje jedině tak, že vlezeš tady někde do nastavení. A tady můžeš říct, že chceš nějaký jiný jas. Máš tady na výběr prostě několik jasů. Tak to jako funguje, ale musíš to udělat tady v menu. Naštěstí je tady možnost, která přijde mi, že si to nepamatuje po vypnutí auta. Vypnul v obrazovku za 10 sekund, to znamená, že prostě to zhasne po 10 sekundách nečinnosti. A pak vždycky klikneš na tlačítko a teprve se něco jako stane, až když, jo, že to nejdřív rozsvítí displej a až pak další stisk tlačítka teprve něco udělá na tom. To mi přijde, že je jako fér, s tím jsem ochotný žít. Jo, pojedeš za mnou prostě. Přesně. Jo, OK. Si jdeme chvíli a pak vyrazíme. Jo, a ty dveře, ty se nedozavírají pořádně. Tady prostě všechny dveře je nutný s tím třískat, jak o život. Tak já si to takhle přepnu před kruháčkem na Bčko a na tom Bčku, na tom jednopedálovém řízení je teda jako úplně super, že přechází do toho režimu vlastně velmi plynule z Dčka. Takže i když nešlapu na plyn, tak jsem schopnej vlastně, když to přepnu, tak to auto přejde, že jako velmi pozvolna začne brzdit a působí to tak, jako když řídíte limuzínu, což mi přijde super. Zatímco třeba na tom Ioniqovi, tam když přepínáte pádla, tak to prostě pokaždý cítíte, že to jako cukne trochu do toho motoru, že to není takový, není to prostě tak pěkný. Tohle to je vidět, že někdo nad tím přemýšlel. To přepínání těch rekuperačních stupňů to mi nepřijde až zas tak hezký, takhle do těch tou pákou do stran. A to z toho důvodu, že ta páka prostě klade takový jako divnej odpor. Nebudu se snažit nějak jako vyloženě šetřit baterku. Spíš mi jde o to ukázat takový to, že když do toho sedne člověk, který ho to prostě moc nezajímá, elektroautama až zase nějak extra nežije, tak jakých reálně nějakých dojezdů vlastně může dosáhnout. No a ještě bych měl asi zmínit teda, jak je to s tou baterkou. Tam to funguje stylem, že krom toho, že teda nevíte ty procenta, pokud se nepodíváte do té škodácké aplikace, tak druhý průšvih je, že když teda jako jdete nabíjet, tak klasický ABBčkový nabíječky, které jsou jako nejčastější, jak nějak co potkávám, takový ty čezácký nebo na Lidlech, tak ty mají jednu jako velkou nevýhodu, že tady s tímhle autem neukazujou, jak asi rychle budete nabíjet. Jo, že jsem zvyklý s jiným autem, že tam přijdu, cvaknu to a ono mi to třeba řekne, já nevím, řekne vám prostě máte 30% a 80% budete mít za 18 minut. Jo, a víte hned, na čem jste a řekne vám to v podstatě hned na začátku nabíjení a celou dobu to tam tak nějak zobrazuje. Ale tohle je výsledkem toho nějaký komunikace mezi nabíječkou a tím autem. A není to nabíječka, kdo by tohle počítal, je to prostě informace, kterou předává auto. Takže to tady teda Škodovka jako nedělá. Já nevím, jestli je to slyšet na tom videu, ale je docela zajímavý, jak to jako si to tak píská, to auto, když jako zrychluje. A zní to trochu jak nějaká stíhačka, ale není to vyloženě nepříjemný jako hodně pískavý zvuk, že by to byl takový nějaký vysokofrekvenční,
Myslím si, že to jde někde od těch měničů, nemyslím si, že to je nějaký zvuk, který by tady přimíchávali do repráků. Ale dovedu si představit, že až to budou umět vyrobit v některých těch autech, že to nebude pískat ani trochu, tak se to začne přimíchávat do repráků, protože to zní docela dobře. Já myslím, že tak, jak lidi mají rádi, že jako motor se vytáčí, tak tohle se asi taky časem nějaký další generaci řidičů začne líbit. Zajímavý je, to auto vlastně není ani moc měkký. Je poměrně jako naladěný, že ten podvozek je tvrdý, je i trochu uskákaný, ale ne tak jako, že by to bylo vyloženě nepříjemný. S tím autem se dají docela řezat zatáčky, jako s tím jsem asi v pohodě. Ale občas třeba, nevím, francouzský městský auto by prostě bylo dělané jako těžce do komfortu. Ale to tady není, tady prostě ty otřesy jsou jako výrazný, jsou i slyšet do té kabiny takový ty jako hodně dunivý zvuky, to se tady jako ozývá. Přitom jinak v tom autě je docela ticho vlastně, jo, není to tak hrozný. To rádio, který tady je, nehraje úplně zle. Já jsem zvyklý, že jako Škodovky musí hrát špatně v základním rádiu. To není tenhle ten případ. Tohle, jako samozřejmě nejsou tady subwoofery, takže ten zvuk nemá jako nějaký brutální hloubky, ale já nevím, na poslouchání podcastu je to jako super, hudba se na tom dá poslouchat, když nemáte nějaký jako úplně extra hi-fi nároky, tak je to za mě v pohodě. Jakože fakt jsem čekal jako mnohem horší rádio a jakože vím, že Škodovka umí vyrobit jako docela zoufalý rádia, tak to není tenhle ten případ. Jo, a ještě teda k nabíjení. Nabíjení je vlastně jako jeden, možná jeden ze dvou jako velkých průšvihů tohohle auta, nebo ono je to subjektivní, záleží, jak to auto používáte, ale třeba já jsem zvyklý, že vlastně jezdím s autem, který se poměrně rychle nabíjí, v podstatě se dokáže nabíjet plnou rychlostí, co dávají 50 kW nabíječky, což jsou ty nejběžnější tady u nás. A dokáže se nabíjet ještě rychleji, když se přijede na rychlejší nabíječku, takže ty nabíjecí stání jsou třeba 25 minut, jo, a netrvá to díl. A za tu dobu to auto nabijete prakticky téměř celý. Jo, a většinou to funguje tak, že nebo ho nabijete do nějakých 85%. A jestli ho chcete nabít až do 94%, tak to stojí o 10 minut díl. Jo. No, zatímco s tímhle teda, když se nabíjí, další Ioniq, ten jde tady sosnout nabíječku na Lidlu zadara, to je úplně jasný. To my všichni se Ioniqama tady takhle sockujeme. A vždycky, když jsem přijel, tak jako z nuly na nějakých 80%, nebo z 10% na 80%, to bylo snad jenom, já teď nevím, prostě 32 kW nabíjení, nějaký takovýhle. A nejhorší je, že vlastně ono tak nějak těch 35 to jede prostě asi, já nevím, do 70 nebo tak nějak procent a pak se to hrozně zpomaluje. To znamená, že pokud přijedete na nabíječku a máte třeba 65 a chtěli by se to doplnit do 90, tak tam budete prostě hodinu a stejně to nenabijete. Jo. Je fakt prostě od 70 se to hrozně zpomaluje a zjistíte, že vlastně nabíjet jako třeba nad 80% na rychlý nabíječce nemá vůbec žádný smysl. A to je vlastně asi největší průšvih tady z tohohle auta, kdybyste se s ním rozhodli cestovat jako dálku. Že vlastně to nabíjení je pomalý a od 70% nahoru se ještě více zpomalí. A ještě tady teda platí takové věci, jako že když by se to auto hodně drtili, hodně s ním jako jeli rychle, což teda jako pokud pojedete dálku a pojedete třeba po dálnici, tak je docela pravděpodobný. Tak se ještě může stát, že se vám to ještě zpomalí, protože ono to auto pak vyhodnocuje, jestli je baterka moc zahřátá, podle toho samozřejmě upravuje rychlost. A tím, že baterka tady nemá žádný tepelný management, tak se to vlastně může stát docela snadno, když bude vedro. Jo, a asi když teda bude zima. Tak. Jo, takže teď je to vidět, jo, teď se na to jako šlápnu. Jak moc se musíš snažit? Ale na ty rozjezdy je znát, že to je fakt hodně rychlý. Takže... Jinak je to opravdu svižný do toho městského provozu až teda překvapivě. No, ale asi nemáš problém se mě držet, ne? To asi vůbec. Ne, to ne, ale teď jak si třeba sjížděl z té dálnice doprava,
tak jsem tam vlastně pořád to držel úplně pod plným plynem. Jo. Tak to je dobrý teda. Jako držíte, ale je vidět, že to jako, že to zrychle klesá. No a kolik máš teda teďka? Teď mám 14,2. 14,2. No vidíš, tak zatím vítězí teda jako City Goučko. Takže naše drobné řádění tady před Říčanama to trochu zvedlo spotřebu 11,7. Teď se tady za ten tlustý sloupek schovalo celý auto teda. A teda i to je trochu zarážející tady, jako skutečně ty A sloupky, B sloupky, to je všechno prostě hrozně tlustý. Já chápu, že to je asi dobře, ale je potřeba se jako líp rozlížet z toho. A jak jsem mluvil o tom dobíjení, tak vlastně teda je pomalý a od nějakých 70% je ultra pomalý. Takže když byste s tím jeli někam dálku, tak na to asi narazíte na tenhle problém. A to si myslím, že je to hlavní, co teda jako limituje tohle auto v použití na nějaký delší trasy, protože ono jako v zásadě to, že je malý, je podle mě jako jedno, jo. I ta rychlost 130 km v hodině, která je maximální, a teď myslím teda reálnou 130, na tachometru se zobrazí samozřejmě o něco víc, tak ta je jako v pohodě, s tím se asi dá cestovat, jo. Není to pro každýho, ale není to nějaký jako vyloženě deal breaker, ale to, že pak vždycky někam jako dojedete a budete hrozně dlouho čekat na nabíječce, to už je trošku jako nepříjemný, jo. To je tak trošku argument pro ty odpůrce, si myslím, že vlastně jako nikdo nechce pak jako čekat prostě hodinu a něco na nabíječce po každých, já nevím, prostě kolik to ujede po dálnici, to ještě nemám úplně spočítaný, ale předpokládám, že třeba 150 km jako s nějakou rezervou to prostě ujede asi vždycky. Zkusíme mu trochu ujet. No a pak teda tohle auto má jako druhou velkou nevýhodu po nabíjení a ta si myslím, že taky se týká dost výrazně toho, když se rozhodnete cestovat někam dálku. A to jsou ty sedačky, ty jsou teda jako hrozný. Jakože já mám trochu problémy se zádama, takže si myslím, že jsem jako už přecitlivělejší a poznám mnohem víc, i když to není úplně dobře udělaný. A já jsem z takový té kategorie těch lidí, co jsou ochotní si koupit židli za 30 000, tak a ne nějakou designovku. A tak tady jako největší asi problém je jednak volant jde nastavit jenom vejškově a já vlastně tady natahuju ty ruce a tak nějak odchlipuju ramena, když se snažím být jako, když si nastavím sedačku dobře, jako abych měl nohy nějak OK, tak prostě ten volant nemám v té správné poloze. Jo, další věc je, já bych ho potřeboval vytáhnout a druhá věc je, že aby bylo vidět na ty budíky, tak on musí být poměrně hodně vysoko. Takže já bych si ho radši dal o něco níž, ale to pak prostě nevidím vůbec, jakou rychlostí jedu, pokud jedu 30 až 130, jo. Nějak nejsem schopnej, jako zatím jsem tady prostě nenašel nějakou vhodnou pozici. Ale největší průšvih těch sedaček teda je, jak je jako tvarovaný ten sedák a ten opěrák, tak to nutí mít prostě bederní jako páteř hrozně zakulacenou. Prostě tam není vůbec žádná bederní podpěra. Nám to tady prokluzuje. Tak a teď už se blížíme k maximálce a teď se to stalo. Teďka je elektronicky omezená a už nás to nepustí dál. Já vždycky to poznáte. Teďka prostě držím plyn úplně na podlaze, ale on už mě nikam nepustí.
já nevím, třeba teďka vlastně všichni jedou plus minus téměř mojí maximálkou. No je tady člověk jeden s kolama, který jede o něco míň, ale žádná velká sláva, no. Takže jako třeba teďka, kdybych, já nevím, se chtěl zařadit tam a chtěl bych předjet tady tu Audinu, tak já už to nemůžu udělat, protože prostě tam nemám žádnou rezervu v tom, kolik můžu ještě zrychlit. Proti Ioniqovi, kde mám teda jako dobrý srovnání, tak jako teď, když jedeme 130, tak v Ioniqu je výrazně větší ticho. Tady mi přijde, že už jako slyším hodně věcí. Zajímavost je, že ten Ioniq, co jede za náma, tak on má vlastně větší výkon. Jo. Tam třeba výkon je tam vlastně 88 kW, zatímco tady je 61. Točivý moment, což je na začátku vlastně to nejdůležitější, tak ten je tam nějakých 295 a tady je tuším 212 Nm. Takže z tohohle pohledu vlastně ten Ioniq by měl být jasně lepší. Ale on je tam jeden jako velký rozdíl. A to ten stálej převod, který je nastavený tady, tak je udělaný, že vlastně motor točí vyšší otáčky při stejné jako rychlosti v kilometrech za hodinu. Tak ty otáčky tady v tom motoru jsou větší. A oni udělali, že vlastně ty otáčky jsou o tolik vyšší, že to vykrátí tady tuhletu nevýhodu toho slabšího motoru. Takže to je něco, co není úplně intuitivní. Jo? Člověk se podívá na to, že to má 61 kW a řekne si, to bude určitě lnější. Ale v tom městě, v těch počátečních rychlostech, to tak není. Tohle auto je jako fakt rychlý a působí dokonce, že jako z místa vystartuje rychlejc než ten Ioniq. A tam je to vlastně pak daný tím, že jestliže oni tím zpřevodováním srovnali vlastně ten výkon, který je v těch nízkých rychlostech, tak pak je tu druhá věc a to je, že tady jsou o něco menší kola, to dělá nějaký rozdíl. A jo, tak teď si dám rekuperaci tady na Dčku. A druhá věc je, že vlastně to auto je lehčí. Jo. Já už si teď nepamatuju o kolik, ale napíšu to když tak do těch poznámek tady. Ale prostě to auto je lehčí a jo, tak na to zkusíme šlápnout. Občas slyším, jak když v té karosérii, jak když se tam něco hne, jako jak když se to jako trochu kroutí. Si fakt nejsem jistý, co to je, ale působí to zvláštně. Tak, ještě nás tady předjede TDIčko. No, budíš. Já bych taky nechtěl být zahambený nějakým elektroautem. Vychází to teda tak, že s převodováním je vyřešený to, že tam je ten motor slabší a tím, že tam jsou menší kola a že to auto je lehčí, tak tím dosáhli toho, že vlastně má počáteční zrychlení plus nějakých 10%. Takže to, že tahle ta Škodovka pocitově startuje rychlejc než Ioniq, tak to ve skutečnosti není pocit. Drag race. Tak si to nastav. Sport mod. Máš? Tak jo, 3, 2, 1, teď. Ty pičo, fakt, že jo. Tak jo, tak jsme si ověřili, že zase jednou zvítězila věda a opravdu to bylo rychlejší. A co je teda zajímavý, to mě překvapilo, se pak musím podívat do záznamu, jak to klouzalo. A dojel mě později, než jsem si myslel. To ještě budu muset přepočítat. Jako každý to auto je zpřevodovaný jinak, jo. Ten Ioniq, ten je zpřevodovaný tak, že točí málo. Je to prostě stejné, jako kdybyste měli dvě jako auta spalovací, v jednom slabší motor, ale zařadili byste si líp a pak byste na to ve obou šlápli. Ioniq má zase tu výhodu, že s ním můžu jet prostě 165 po dálnici. 3, 2, 1. Tak, už jedu jako plnou. No já taky. Jako jak si dal ruku dolů, tak ten prostě dal fakt ne. Jo, ale trvá mi to... Ty ale. A to už protože jedu 145. No já už jsem na maximálce. Ale rozhodně... No. Já už nemůžu víc. Rozhodně to nebylo tak, jako že bych... No vidíš, tak teď se nabízí teda otázka. Kolik máš spotřebu? Já mám 13,6. Já mám 13,9. 13,9. Tak já myslím, že to můžeme uzavřít s tím, že prostě Ioniq je hrozně neúsporný auto.
To je jediný možný vysvětlení. Já jsem ho považoval jako do téhle doby úplně jako nejvíc úsporný auto. To mě překvapilo, že ta krabice jezdí teda fakt úsporně. No jo, ono by se to teda změnilo. Podle mě, kdyby jsme jeli díl po té dálnici 130, tak by to dopadlo víc ve prospěch toho Ionika. Ale hlavně teda, já teďka těžím z toho, že venku je 16 stupňů a to topení mi přijde, že nedělá vůbec nic, to je úplně k hovnu. Tady, to je zajímavý, na tom Ionikovi. Já mám 0, no. Já nastavím na Ionikovi třeba 22 stupňů a fakt mám pocit, že to je prostě jako když jsem v místnosti, kde je 22 stupňů. Ale tady, když nastavím 22, tak z toho leze normálně úplně studený vzduch. Jo, tak to mi přijde, že já nevím, prostě asi záleží, kde to zrovna měřejí, jak to zpracovávají. Ale je to jedno, že jo, když jsi majitelem toho auta, tak se naučíš, kde je ta hodnota, která ti vyhovuje, takže to jako zase úplně nehrotím. Ale výhoda je, že nepoužíváme to topení. No tak když to teda shrnu, tak je vidět, že to auto je velmi rychlý, rozhodně má jako super akceleraci, takže člověk by se neměl nechat zmást s tím, že to tam uvádí, že má jenom jako 61 kW. Druhá věc je, že vlastně přestože to je levný auto, tak v té výbavě, jak ho dodávají, tak má vlastně veškerý takový ten komfort automatických stěračů, automatických světel, plně automatická klimatizace, topení. Tohle všechno tady je. Jsou tady prostě to rozmražování předního skla, který si myslím, že v zimě bude jako velký benefit. A je tady audio, který hraje relativně slušně. Nevypadá úplně zle. Když to teda člověk používá s tou aplikací, je to trochu krkolomný. Není to prostě úplně jako... Není to takový, že bych měl pocit, že na to nasadili ty nejlepší lidi a dali jim na to jako neomezený rozpočet, protože prostě chtějí mít naprosto špičkový řešení. Tak to ani omylem. No a největší průšvih teda je, volant nejde nějak jako úplně dobře nastavit s tou sedačkou, tak aby člověk jako já, který má 187 centiáků, aby se mu tady sedělo jako pěkně, tak to je trochu škoda. Na to městský popojíždění by mi to bylo jedno, ale kdybych jako s tím chtěl jet někam dál, třeba častějc, tak by mě to štvalo. Prostě v jiných těch autech, co jsem si zkoušel, tak i třeba v tom Ionikovi, tam prostě ta sedačka je jako dobrá, tam si prostě člověk sedne a je jako spokojený a může v tom vydržet docela, bych řekl, i dlouho. Já třeba v Ionikovi já bych klidně jel nějakou dálku a byl bych s tím v pohodě. Tohle ujede na první nabití víc, protože Ioniq má využitelnou kapacitu 28 kWh a tady je využitelná nějakých 32, takže ty 4 kWh ty tam udělají nějakých prostě, dejme tomu 30-40 kiláků navíc. Na druhou stranu hned na první nabíječce Ioniq bude nabitej prostě za 25 minut a s tímhle tam budu hodinu a stejně budu mít nabito nějakých prostě, já nevím, 80% v lepším případě. A pak je otázka, jestli druhý, třetí nabití při dlouhé cestě, jestli bych nakonec neskončil na tom ještě hůř, že se to ještě zpomalí. Takže fakt jako těžko říct, no, ale hele, zase mě to tahá za volant. Těžko říct, no, ale dlouhé cesty budou limitované asi právě tím komfortem, čistě jenom ohledně asi sedaček. Kdyby byly líp tvarovaný, tak bych ten volant bych jako odpustil. A toho nabíjení. A to je asi všechno, no. A s tím, že teda vlastně, myslím si, že městský auto, kde se předpokládá, že vlastně to nebude mít člověk s barákem, že to bude člověk, co to parkuje na ulici, to znamená, že bude odkázaný na ty veřejné nabíječky, tak bych čekal, že to městský auto bude mít jako velkou prioritu na rychlost nabíjení. Úplně takhle jako s tím, že už vlastně půl roku jezdím s tím Ioniqem, tak asi kdybych měl tohle, tak já třeba mám možnost nabíjet doma, ale nabíjem na veřejných stanicích, protože mi to nějak prostě víc vyhovuje. Ale přiznám se, že kdybych měl CityGočko, tak zaručeně na těch veřejných stanicích prostě nenabíjím, jako běžně při takovém tom mým denním dojíždění. Prostě budu se rozhodně jako snažit to nabíjet jedině doma, protože by mě 20 minut si ze dne rád jako vyhradím, nebo jsem schopný to tam někam jako nocpat, zvlášť když já během toho jako řeším věci na noťasu. Ale jako hodinu ze dne, abych to nabil, tak to asi ani ne. Byť samozřejmě takový auto nenabíjím každý den, že jo. Já nevím, moje klasické ježdění stojí asi denně 20% baterky, takže není to tak, že bych každý den hodinu seděl na nabíječce. Ale
prostě hodina už je za tou psychologickou bariérou. Myslím si, že třeba jako 10 minut, když lidi budou nabíjet 10 minut, tak si myslím, že nikdo nebude řešit jako rychlost nabíjení jako problém. To už bude každému jako jedno. Jo, i 15 minut si myslím, že už bude dost lidí, kteří jsou ochotní s tím žít. Já jsem ochotný žít s 25 minutami, ale s hodinou ne. Jakou máš spotřebu? Já mám 12,2, já jsem lepší. Já mám baterku, no hele, plovák je na půlce. Ale schválně zkusím zjistit, jaká je doopravdy. To je dobrý. Tak jo, takže aktualizováno před hodina. Tak jsem měl 74 na začátku. Teď, když dám aktualizovat, tak teď mám 52. 74, 52, jeden z nás by to měl být schopný odečíst. To je divný, ne? No, přijde mi, já nevím, jak jsem s tím jezdil, tak můj osobní dojem je, že ty auta mají stejný dojezd. Jakože bez ohledu na to, co tady ten počítač kecá, tak prostě vždycky mi přijde, že jsem ujel úplně stejnou trasu na to, abych nakonec skončil u té nabíječky jako prostě s 12 nebo 10%.